tam pokud se moje bývalá pozná, tak doufám, že mě slyší, že to je největší kráva, kterou jsem kdy poznal. A jsem jako v rámci dospívání je dobrý, aby se člověk občas zamyslel nad některýma věcma. A trochu k tomu něco řek, jo. Je to čistě takový krátký info, pak se dneska vrátíme k reakcím, jo. A pak jdeme dohrát to Last of Us. Je to čistě takový rychlý info pro těch mých, nevím, jakoby 3000 nejbližších diváků, protože já nehodlám dělat nějaký vyjádření na YouTube okolo tohodle. Myslím si, že to je jako dost zbytečný. A je to spíš čistě jako na nějaký teďko. Proč by dělal vyjádření vůbec nějaký, je to... Já nevím, proč to Cloud bere jako nějakou kauzu, teď prostě jsme se na tady dívali, abychom se pobavili s Jirkou. On to fakt bere, jak kdyby jsme ho nějak roustili, nebo kritizovali, nebo vyhlásili tak něco. Na nějaký odkaz na to, že jsem se jako poslední dva dny chval jako úplný mentál a vím o tom a uvědomuji si to a sere mě to, tak se k tomu chci jako vyjádřit, jo. Takže, někdy minulý týden, teďka já nevím, kdy to Pavel má, měl Pavel tu svoji show s Jirkou Králem, kde oni rozebírali spoustu těch mých starých storytimů. Rozebírali? Ono je teda těžký tomu říkat jako rozebírali, protože jestli se dá ty vole hodině toho, že se něčemu smějete, dá říkat rozebírání, tak potom. Je pravda, že já jsem to úplně v pěnu dělal úplně stejně a trvalo mi to 5 hodin, jo. Takže, proč ne? Nicméně je to jedna z věcí, která způsobila takovou poměrně jako zásadní vlnu, která se odrazila i do mýho soukromého života. Oh no. A to je to, že Jirka a Pavel tak mají takový vliv, že se mi postupně začaly ozývat i nějaký lidi z mojí hodně dávní minulosti, který jsem třeba jako fakt 15 let neviděl, neslyšel. A zároveň do toho mi začala spamovat prostě jako fakt všechny možný sociální sítě a stream jako stovky kindrů a ne kindrů s tím, že Ježíš Klaude, ty jsi lhář, prostě nevěřím ti ani slovo. A teďko najednou tady každý ty vole začal rozebírat každý moje slovo, jestli ty vole někdy někdo, co jsem jako řekl, taky pravý, není pravý a tak dále. A fakt jako naprosto pochopitelně jsem se z toho docela, jsem jako fakt nasraný, jo. A jsem z toho jako nasraný do teďka, protože nějakým způsobem jsou to věci, které jsem jako doufal, že jsou dávno pryč a můžu si kompletně za to sám, že prostě jsem dement, že mám na YouTube storky, které jsou z roku 2000 plus prostě. Takže já to teď řeknu nějak jako prostě v rámci celého toho mého vyjádření kompletně. A tak, aby to jako všichni pochopili. Za prvý, ne úplně všechno v těch storkách je pravdivý. Okay. Já tak tady nebudu detailně rozebírat, co, kdy, kde a jak. Okay. To nám je všem jasný, že to je přibarvený trochu, to samozřejmě. Protože pořád si stojím za tím, že naprostá většina těch věcí, co tam je, tak se stala. Stala se tak, jak jsem to vyprávěl. Ale samozřejmě tím, jak člověk vypráví ty storky dlouho a opakuje to, tak nějakým způsobem to potom bobtná. Tichá pošta. A když ty vole vyprávíte něco přes 10 let třeba, tak samozřejmě, že si potom nepamatujete úplně jako fucking všechno. Jo, pokud teďko chce na základě někdo tohohle toho mého vyjádření prostě třeba odejít ty vole a zrušit sub, tak enjoy. Už jsem si všiml, že to spousta z vás jako udělala. A... What? Jestli někdo na základě toho zleděl, že odejde nebo zruší sám, tak je absolutní mentál, ty vole. A pokud prostě chcete teďko najednou kvůli tomu, že jsem prostě mentál, který si vzal pár storek ze svého skoro dětství a přenášel si další 2 dekády a teďko najednou na základě toho porovnával veškerý můj jakoby jiný content, tak enjoy. Jako je to vaše právo, ale teda přijdeme, že to je takový trochu jako k zamyšlení prostě, jo. No a... Druhá teda věc je to, že na základě, já se teda osobně myslím, že prostě jsem úplně jiný člověk, než jsem byl kdysi dávno a věci se mění, za některýma věcma si budu stát,
ale fakt ty vole nehodlám tady prostě rozebírat každou vteřinu každýho mýho story timeu a říkat, co se kde stalo, co se kde nestalo a tak dále. Fakt mě to kámo jakoby vůbec nezajímá prostě. Madmong, to není dětský drama, to je jenom to, že jsme se dívali na ty Cloudovy videa a z nějakého důvodu si to lidi psali osobně, prostě dokážu si představit, že by někdo tohle vzal a šel pak ke Cloudovi a začal mu psát, že si vymýšlí a takový sračky. Já si myslím, že všichni jako to bereme s rezervou a prostě smějeme se 6 let starým kontentu, na který už vůbec nezáleží. Prostě jestli někdo fakt jako si z toho videa vzal, že Cloud je lhář nebo podvodník nebo tak něco a šel mu to napsat a byl legitimně prostě nasranej, tak je to naprostej dement. A nebo dítě, ty vole, protože děti jsou dementní. Že to je úplný bullshit, ne? Jako je, no ale chápu Clouda, že ho sralo, že mu začali lidi kvůli tomu psát strašně, že ho to provokovalo. Jo, jsem naštvaný specificky primárně na Jirku. Aha. Za to, že není schopný pochopit, že se můžou dít věci okolo vás, které jsou zvláštní, anebo speciální, nebo specifický. A nicméně prostě to už je asi věc, co si musíme pak vyřešit mezi sebou prostě, jo. Tohle prostě mě fakt to jako úplně naštvalo. A doteďka to jako nechápu, jo. Nicméně to už teďko je asi úplně jedno. Tímto bych se teda omluvil Pavlovi, protože chápu, že to jako není jeho vina. Pavel prostě byla jako, Pavel je akorát platforma. Haha, Pavel je platforma, to zní dobře. Okay. A to je tak nějak prostě asi vše. S tím, že what? Já všechny ty story time dneska smažu. A defunguje písek takhle. A nemažu je kvůli tomu, že bych teď chtěl tady nějak zamíst stopy nebo něco takového, ale chci je smazat z dvou důvodů. Za prvý, spousta věcí, které v těch story timech je, tak reprezentují nějaké věci, které já už dál nevnímám, jakože jsou OK. Asi jste si prostě všichni jako všimli toho, že lidi se mění. Já jsem se taky změnil. Kámo, před dvouma rokama jsem ještě hrál Hearthstone, jo. A za druhý, pár lidí se mi během víkendu ozvalo, kteří se tam poznali. Oh, chtěli, abych to stáhnul. No a třeba jedna z nich, jako z těch aktérů, tak je 35-letá máma, která má doma dvě děti. Ty nikoho nejmenoval, ty. Prostě se do toho potom otáčet, jo. Nechápu, proč se to vůbec řeší. Ne, však to je jenom vyjádření, mě nepřijde, že by to nějak řešil prostě. Že asi tak, prostě no. Vždyť je to show do prdele a ten, kdo není úplnej mentál, tak pozná, co jsou keci. Můj táta si taky například vymýšlí furt nějaký storky, ale i tak se tomu směju, jak je to blbý usmívající se smajíc. Ne, se mnou nemá, teda aspoň doufám, že ne. Věřím tomu, že mi to třeba jako řekla, ty jo. No, takže toto je tak nějak... Fakt, mě žal hitne DMCHkem. Prostě asi všechno. Mě strašně mrzí, že hrozná spousta dětí si teďko najednou myslí, že všechno je ty vole automaticky špatný. A to je prostě tak nějak asi jako vše. To mě taky mrzí, no. To mě taky mrzí, já se samozřejmě Cloudovi omlouvám, že jsme si s tou udělali takovej content. Nechtěl jsem, aby to mělo na jeho život takovej vliv. Někteří lidé se prostě dokážou distancovat do 6 let starých videí, no. Jirka bude mega smutný, když to jsou jeho oblíbená videa. Jako jo, no. Chudák Jirka, tyma, to bude... What the fuck is this? Můžete mi říct, kdo kurva si utratí vědnostní body za to, abych děl za sebou One Direction? Ještě chvíli ho nech mluvit, okej. Okay. Takže pokud máte nějaké otázky, ptejte se. Ale jinak prostě beru, že tohle je uzavřený. A už se k tomu nehodlám jako vracet. Říkáš, že to je uzavřený. Jo, jako prostě, včera jsem měl okolo tohohle toho docela dlouhý rozhovor s Mirkou. A naštěstí Mirka je ženská, která je velmi rozumná, chápe to. A prostě, je mi 33, jako. Tak hold, jako jsou nějaké věci, které je potřeba zamíst, no. Achore, děkuju rád, za těch 16 a budu se úplnej blázen, ty vole. Děkuju. To jsem rád, jako vzhledem k tomu, jak na to musela reagovat jeho přítelkyně, tak to nemuselo být úplně příjemný, no, když se vytahujou na povrch takovýhle věci, že Cloud měl trojky a že někoho žukal na křižovatce, protože víš co, jako... Prosím tě, řekni Jacobovi, ať to smaže. Akorát to poslední storíčko s tím těhotenstvím, tak to je ze 100% pravdivý. To tam jediný může nechat. To je ze 100% pravdivý. To se...
Za to bych ty vole položil svůj barák, jako úplně v pohodě prostě, tam se zatím jako budu stát. To se stává běžně, no. Tam pokud se moje bývalá pozná, tak doufám, že mě slyší, že to je největší kráva, kterou jsem kdy poznal. A jsem strašně rád, ty vole, že jsme to spolu vydrželi jenom 6 let, jo. To bylo fakt úplně hrozný. Tak to byl takový testament, ty vole, za mojí minulostí. A to jsme se nekoukali zrovna. Cože? Já se poseru. Okej, dobře.